večer, děkuji učitivě. Děkuji učitivě. Děkuji, dobrý večer. Dobrý večer, prosím vás, bude 17. listopad, nerad bych vás tady unavoval nějakýma floskulema nebo frázema. Naopak já přicházím s takovou něžnou výzvou. Koukal jsem, že bude asi 20 nebo 30 demonstrací proti všemu. Já s tím se vším souhlasím a všichni protestují proti tomu, co se jim nezdá. Všichni demonstrují, od toho tu svobodu taky máme. Jenom bych se s dovolením přimlouval za to, aby to demonstrování a to protestování bylo takový demokratický, to znamená, že dáte najevo jaksi, že s něčím nesouhlasíte nebo jste proti něčemu. Já stejný problém řeším my doma, taky se neshodneme a taky to musíme řešit demokraticky. Já jsem z toho někdy vysílený, ono to není tak jednoduchý a řeším to i v soukromí, že někomu řeknete jedna a jedna jsou dvě, ne? A on vám řekne, no to je váš názor, já jsem blíž tomu, že jsou to tři. A co jako? A co? Mám ho zabít, nebo zardousit, nebo řvát? Jsou to dvě, vole! Ne, nejde to. Udělám takový pardon, abych si na chvíli odskočil, tam si něco dám na uklidnění. Tak bych chtěl poprosit všechny, kdyby byli tak laskaví a tohle zodhlednili. A tam stačí vlastně jediná věc, na kterou je nutný koukat, v tom rozčílení nebo v agresi to pak nejde zvládnout. Takže první důležitá věc je, jak si se tak agresivně nerozproutit. A druhá, nevést ten protest jaksi ad hominem, to znamená klidem. Protestovat proti té věci, té podstatě, svými argumenty, teď nám toho přibývá, dřív jsme se hádali jenom kvůli politice, teď máme covid, ten dělá rouškaře, očkovače, neočkovače, já nevím co všecko. Ale jakmile se začne říkat, když si tohle myslíš, tak si kretén, tak to je po demokracii. Tak stačí dodržet tu něžnou věc, neurážet se navzájem, to bychom k tomu výročí mohli zkusit dokázat.